Takže opět vítejte na dalším kurzu vaření. Dnes si budeme vyprávět o tom, jak jsou pro nás důležité obiloviny. Ty jsou totiž takovým základním palivem, na který náš organismus funguje a dávají nám zdroj ATP energie, z které můžeme se pohybovat, myslet, ale zároveň nám dodávají také i vlákninu, která je nositelkou řady vitaminů, minerálů, esenciálních masných kyselin, nebo esenciální kyseliny masné jsou také v obilninách, jsou přímo v tom klíčku, jsou velice léčivé, jsou zdrojem vitamínu E. A zároveň máme v zrnu také i kvalitní proteiny, bílkoviny. Takže tak, jak jsme dostali zrničko v tom původním balení celozrné, tak je to pro nás to nejzdravější. Pokud ho rafinujeme, tak se zbavujeme asi až 80% všech živin. Proto je tak důležité jíst chléb, který je celozrný, a nejlépe čerstvě mletý, z čerstvě mletého zrna. My si budeme ukazovat recept na chleba, který je bez lepku, protože lepek v poslední době je velmi problematickou potravinou anebo složkou naší stravy. Lepek vyvolává alergie a díky příliš vysokému šlechtění zrna došlo k tak velkému zvýšení hladin lepku, že pro mnohé lidi se stal až agresivní a studie prokazují, že se podílí na vzniku autoimunitních nemocí. Dnes už máme přes více než 100 autoimunitních zánětů, které v našem těle se odehrávají, a podílí se na nich 3 hlavní zdroje, a to je lepek, živočišné produkty, nejvíce mléčné výrobky, ale i maso, vejce a to třetí vysoce alergizující látkou, která podporuje růst zánětů, ale taky nádorů, je cukr. Rafinovaný cukr, lepek a živočišné produkty, pokud pacienti s autoimunitními nemocemi odstraní ze své stravy, pak se záhy mohou radovat z rychlého a brzkého uzdravovacího procesu. Takže budeme si nyní ukazovat, jak můžeme vytvořit takový chléb. A bude to chléb, na který budeme mít 3 ingredience, mohou být i 4. Čím máte větší množství mouky, tím je to samozřejmě zdravější. A my si tu mouku připravíme předem. Takže nejprve si připravíme ovesnou mouku. Ovesné vločky si dám do mixeru a rozmixujeme je na sucho a vytvoříme si ovesnou mouku. Máme krásnou mouku, která vypadá jako hladká mouka, ale je celozrná. Takže budeme mít ovesnou mouku. Když děláte chleba, je dobré mít více druhů mouky, protože potom je tam lepší zastoupení bílkovin. Uděláme si také pohankovou mouku. Máme tady pohanku lámanku, která se velmi rychle rozmixuje na mouku. Zpíváte si takovou tu písničku rádi, o já chtěl bych aspoň na chvíli být mlynářem. Takže jsme to namleli a máme krásnou další mouku, která vypadá jako hladká, jako bílá, ale není hladká, je celozrná. A my potřebujeme i tu vlákninu. A protože budeme dělat pořádný chleba, tak pohankovou mouku udělám ještě. A pohanka má velkou výhodu v tom, že je bezlepková a zásadotvorná. Takže tento chléb potom nepřekysluje, tak jako ty ostatní chleby, které tím, že jsou pšeničné, tak nás překyselují a celkově ty kyselé procesy podporují maligní bujení a odvápnění organismu a daleko větší pokles imunity. Takže opět krásně do hladka rozmixovanou bezlepkovou mouku, která je z pohanky. Možná si říkáte, a proč nekoupíte přímo bezlepkovou směs. Bezlepkové směsi mají tu nevýhodu, že jsou většinou ze škrobu a zrafinovaného zrna, ať už je to kukuřice, anebo třeba bramborový škrob, a je
problém, že ty bezlepkové chleby, které jsou z bílé mouky, tak nás vlastně ucpou, protože tam chybí ta vláknina. A aby nám vláknina nechyběla, tak my do každého chleba budeme dávat lněné semínko. To lněné semínko má lignany, což je velmi léčivá vláknina. Lněné semínko má protirakovinové účinky, stimuluje imunitu, je to přírodní antibiotikum a má schopnost pojít, tak jako vejce. Takže když nepotřebujete a nechcete používat vejce, tak můžete použít lněné semínko a krásně vám všechno spojí. Len je lépe využitelný a vstřebatelný pro tělo, pokud ho dobře rozmixujeme. A také, když si dáváme čerstvě na kaši ráno, anebo na salát, na posypku salátu, tak je vždycky lepší ho rozmixovat, aby byl čerstvě mletý, abychom tam měli všechny ty důležité živiny a ten tuk, aby se nám nekazil, tak je lepší ho rozmixovat. Takže máme připravené mouky. Možná ještě uděláme jednu dávku lněného semínka. Máme dost lignanů. Takže poté, co jsme si rozmixovali mouky, připravili jsme si je, můžeme si také nachystat další bezlepkovou mouku a to je mouka kukuřičná. Takže vidíte, že máme tři druhy mouky nebo čtyři. Máme mouku kukuřičnou, máme mouku ovesnou, mouku pohankovou a lněnou. Vždycky je to lepší kvalita, pokud máme více druhů mouky. A teď už můžeme si udělat základní recept. A to tak, že si vezmeme jednu kostičku kvasnic, rozdrtíme si ji a přelejeme teplou vodou. Asi 3/4 litru jdou do jedné dávky. A pak budeme míchat všechny druhy mouky. Takže dáme lněnou. Potom dáme mouku ovesnou. Dáme pohankovou i kukuřičnou. Můžete dát stejným dílem. A do těsta jde také sůl, 1 polévková lžíce, takže se to dobře pamatuje, 1 kvasnice, 1 polévková lžíce soli a také i 1 polévková lžíce kmínu. Kmín má v těstu velice dobrou chuť, my jsme na to zvyklí, že chleba je s kmínem, že? Takže 1 polévková lžíce kmínu. A pokud chcete, aby vám těsto drželo pevně tvar, tak pak můžete použít takové tajemství. A to jsou dvě takové věci, které nám pomáhají udržet tvar. Bezlepkové těsto totiž má problémy kynout, protože nemá lepek. A lepek je to, co dělá ty vazby, že to dobře kyne. A my, když se nám podaří, že se to těsto zvedne a pěkně vykyne, tak když ho dáte do trouby, tak většinou spadne a máte zase rovnou placku. Ale je to tajemství, které pomáhá, když to vykyne, že se ten tvar udrží a neklesne to. A to je buď to psyllium, anebo chia semínka. Jo? Takže ty můžete dát do receptu asi 1 polévková lžíce a ona vám udrží vlastně ten tvar. Můžete buď jedno, nebo druhé, nebo obojí a budete mít chia semínka. Jsou, jak bychom to mohli nazvat, takovou gumou. Oni vám všechno slepí pořádně jako guma, takže
udělají a udrží nám opravdu krásně pevný tvar. Takže možná 2-3 polévkové lžíce. Sůl jsme tam dali, dali jsme tam kvasnice, vodu, mouky a začneme mixovat. Samozřejmě můžete to dělat i v normálně v misce, ale když máme techniku, tak si raději pomozme techniku. Můžete se potom dívat na konzistenci těsta, jestli je tak akorát, nebo jestli je potřeba, abyste mu přidali a třeba mouky. Takže nemělo by být nějak extra, to těsto by nemělo být extra husté, protože lněné semínko je ještě nabotná, takže tu vodu přijme. A potom další je, že ono hůře kyne, když je moc tuhé. Jo? Takže myslím, že jsme docílili výbornou konzistenci toho těsta a můžeme ho dát na plech a přidáme zase druhou dávku, abychom udělali pořádný pekáč toho chleba. Samozřejmě jsou i přímo formy na chleba, ale bezlepkové těsto málo kyne, jak jsme si řekli, a je celkem problém, aby to bezlepkové těsto dobře vykynulo. Proto raději dělám chléb, který je třeba na délku, a i když nakyne jenom trošku, tak nakyne. Ale když je na něm velká vrstva, tak hůře kyne. Takže uděláme druhou dávku a můžete udělat i třetí dávku podle toho, jak máte velký pekáč. Každopádně potom, když to rozetřete, necháte to na plechu kynout. Necháte to tam kynout asi půl hodiny, až se to pěkně zvedne, ten tvar. Tak si necháte vaši troubu vyhřát pořádně na 200 stupňů. A až bude dobře vyhřátá, tak teprve potom ji tam vložíte ten nakynutý chleba. Můžu poprosit o teplou vodu, jo? Takže kvasnice opět, teď je to opakování. Kvasnice, tam ze kuchyňky, jo? Přidáme, pak přidáme lněné semínko. Můžete mi teď už radit, co tam všechno dáme. Lněné semínko, mouku jakou? Pohankovou, výborně. Takže to nevadí, že dáváš to vodilka. A jo, to je celkem jedno, jak ty mouky nakombinujete, pouze je dobré mít tam větší variantu těch mouk. Pokud byste chtěli přesný recept, tak 3 dl pohankové, 3 dl kukuřičné a 3 dl lněné. A tam máte tak akorát a potom 3/4 litru vody. Jednu polévkovou lžíci soli, jedny kvasnice a jednu polévkovou lžíci soli, kvasnic a jedny kvasnice. Takže se to kvasnice, sůl a kmín. Tak, kvasnice, sůl a kmín. Takže ty jsou po jedné, jo? Jeden kus kvasnic a jedna polévková lžíce soli a jedna polévková lžíce kmínu. Toto těsto je univerzální a můžete ho použít nejenom na slaný chleba, ale můžete ho použít i na sladko. V případě, že byste ho používali na sladké koláče, toto bezlepkové těsto, tak jenom byste tam nedali ten kmín. Jo? Jinak všechno ostatní by bylo stejné. A když byste chtěli do těsta dát něco sladkého, aby to kynulo, tak použijte spíše třeba xylitol nebo nějaký možná někdo možná použije hnědý cukr, ale nepoužívám to do těsta, protože ono to kyne, tam jsou ty sacharidy a ani není potřeba, aby tam nějak extra byl cukr. Ale pokud byste dělali kynuté těsto na sladko, třeba do koláčů, tak pak byste tam mohli dát nějaký třeba datlový sirup, jo, kterým to osladíte. Cukr není moc to nejlepší na slazení, takže hledejme takové varianty, jako je třeba sušené ovoce, jo, rozmixované s vodou a on vám to udělá píré sladké a to můžete dát do těsta a tím to těsto osladíte. Stejně tak jako tady nedáváme olej do těsta, protože tam máme tuk z lněného semínka, tam je 70% tuku, takže už nemusíme potom dávat více oleje. Takže doplníme ještě vodičkou
A ještě jsme tam nedali co? Aby jsme zafixovali tvar, pamatujete? Česemínka. Ano, česemínka anebo psyllium, jo? To je ten indický jitrocel. Takže pokud třeba chcete dělat nekvašený chleba, nekynutý, tak právě se používá tady ten indický jitrocel, to psyllium, protože ono krásně také drží tvar a způsobuje takové nadlehčení toho těsta. A jsou lidé, kteří nemohou kvasnice, například kteří mají dietu při kandidě, tak takový lidé by neměli. Mohou si udělat chleba, ale nekynutý, tak by použili psyllium. Takže zase to rozmixujeme a uděláme si druhou vrstvu chlebíku, aby jsme měli pořádný plech. A když si upečete takový chleba, tak týden už nemusíte chodit do obchodu a kupovat chleba. Takže žito se vůbec nepoužívá na chleba. Moment, můžeš se mě zeptat za chvilinku, jo? Takže můžeme se podívat na druhé těsto a konzistence je výborná. Můžeme opět dát do plechu a necháme nakynout. Povrchu můžete posypat třeba sezamovým semínkem nebo lněným semínkem, a nebo nemusíte vůbec posypat, to není třeba. Někteří mají rádi, když tam něco křupe, tak si třeba nahoru dají trošku slunečnic, to je už na vás. Důležité je, že by to mělo se zvednout, když to bude kynout, aspoň o polovinu, aby jsme, ten chleba by neměl být tvrdý, spečený, ale měl by být lehký. Takže proto to také mixujeme, proto tam vytváříme ty vazby, ale nemusíte to mixovat, můžete to klidně zpracovávat ručně, důležité je jenom vytvořit ty vazby, protože právě když se tam dostává vzduch, doporučuje se i třeba mouky provívat vzduchem. A právě ten vzduch pomáhá těm kvasnicím více vytvořit ty vazby a lépe kynout. Takže dobře srovnáme, můžeme posypat s lněným semínkem a slunečnicí a za půl hodinky dáme do trouby a budeme mít zdravý chleba, který můžete potom po upečení, až stuhne, schládne, tak nakrájet třeba na kráječi a dát si ho část na mrazák, část si můžete nechat na používání. A daleko zdravější je, když se toustuje, protože se lépe uvolní sacharidy a lépe se využijí ty živiny. Navíc také lépe drží tvar, když se opeče, protože že právě lepek nám slepuje to těsto nebo ten chleba, takže potom to pečivo je daleko pevnější. Ale zase raději někdy přineseme tu oběť na úkor toho, že to je, nebo ve prospěch toho, že to bude zdravější. Takže proto raději ten si to jednou otoustujte, bude to i zdravější, lépe stravitelné a bude vám to lépe držet tvar. Byl tady dotaz na žito. Žito, stejně jako i ječmen, stejně jako i pšenice, obsahují lepek, takže pokud nemáte alergii na lepek, tak nevadí, používejte žitný chleba a můžete používat ječný chleba, špaldový. Jsou zrna, která nemají modifikovaný lepek, jako třeba kamut nebo špalda. A je to pšenice, ale nejsou modifikované. A problém je, že jakmile už lidé mají alergii na lepek a nebo mají intoleranci, tak už jim dělá problém i lepek právě z té špaldy, i z toho kamutu. A samozřejmě z žita i z ječmene. Takže pak je lepší to nahradit a nějaký čas používat pouze chleba, který je z jiných mouk, než je pšenice. Takže zkusíte mi říct, která všechna zrna znáte, která neobsahují lepek. My jsme tady použili pohanku,
kukuřici, oves, ano, oves má podobný typ bílkoviny, ale není to lepek, jo, takže většina celiaků jsou schopní oves tolerovat a kdyby vám dělal problém, tak ho prostě nepoužijte do toho těsta. Ještě něco, co je bezlepkové? Ten len? Ano, samozřejmě, semínka, oříšky, luštěniny, ty jsou všechny bez lepku. Jediné, co je lepek, je pšenice, žito, ječme. Ale ze obilnin, slyšeli jste, sorgo, jo, a potom můžete používat slzovku, můžete používat kinou, potom také čirok, že? A můžete používat amarant. Těch semínek je více, těch obilnin je více, například tef. Úplně se na ně zapomněli, to jsou dávná zrnka, dávné obilniny, které se používaly dříve a dneska se málo používají a je to škoda, protože bychom měli širší škálu aminokyselin a zároveň bychom měli i bezlepkové varianty. Takže věřím, že ten genetický pokus, který sice naši zemědělci udělali pro to, aby zvýšili výnosy a zlepšili zrno, které má kynout, se nás teď týkat nebude, že už víme, jak to nahradit původními zrny, které nemají takové škodlivé účinky a chlebíček brzy po nakynutí dáme do trouby rozpálené na 200 stupňů a pečeme ho asi prvních 10 minut na 200 stupňů a poté snížíme tu teplotu na 180, 170 a pečeme dalších asi 30 minut. A poznáte to po okrajích, že už vám trošičku zhnědnou a můžete to vypnout, nechat to dojít a když vám chlebík vychladne, opravdu dobře vychladne, tak ho pak rozkrojíme na půl a teď každou půlečku zvlášť můžete nakrájet na kráječ na chleba a budete mít akorát tak ty plátky, jak jsme zvyklí, že míváme chleba. Takže věřím, že vám bezlepkový chleba bude chutnat.